Já se jmenuji Stanislav Pilík, narodil jsem se v Příbrami 25. září 1950. Narodil jsem se v Příbrami, ale dlouho jsme tam asi nepobyli. Já si to moc nepamatuju, v tom jako miminkovském věku jsem. Ale je pravda, že jsem měl poměrně těžké dětství v těch prvních letech života, protože naše rodina se rozpadla. Po tom rozvodu úřady usoudily, že se maminka moje nemůže starat o 4 děti, tak oddělili kluky od děvčat. Kluci šli do dětského domu. To mě bylo asi 5 let. No, já jsem chtěl být žokej. Maminka si myslela, že je dobrý jako dělat ekonomickou školu, tak jsem šel do Prahy na ekonomickou školu, protože rodiče se mají poslouchat. My jsme jezdili na chmel, pojďme přímo do těch Přílep. Když tam byly nějaký dráty přes cestu, tak jsme říkali, budeme bojovat proti těm okupantům, tak jsme stříhali ty dráty. Potom v 60. kdy vylučovali to Krígla, takhle řeknu. No a to se, jenže on se tomu ten můj očím dostal, ono se to dostalo ve. No a my jsme to s tím tátou, jsme to rozmnožovali. No a pak přišla ta chvíle, která mě v té době, 19 letech, sedíte v obejváku s rodičema a do bytu vpadne 10 lidí a seberu vám tátu. Tenkrát jsem zůstal stranou. Já jsem proti ní měl hodně, ale nějak jsem to jako brutálně neřešil, takže jsem nebyl zavřený. No ale šel jsem dolů kolem Tosu, tam byla hluček lidí, že jo? Tak tam jsem si dozvěděl první informace a první, co mě napadlo, tak jsem šel do města. Že když něco nevíte, tak jdete na náměstí. Chci o tom vědět víc, že nemůžu zůstat jako zpátky. Nějaký dobu. Už mě bylo 40. Co byste zkázal dnešní mladý generaci? To jsou ty nejlepší otázky. No, tak to já si asi půjčím tu větičku z té slavné pohádky. Nad někoho se nepovyšuj, před nikým se neponižuj.